odstartováno kategorie příchozí 6 až 11 let. Tady je kombinace horský kolo, malý kolo, tam se něco skáče, něco se projíždí. Kluky to hodně baví, závodili celý den, ani na chvilku to nechali, takže to se mi moc líbilo. Takže na prvním místě s 15, Marek Uhlí, 11 letý závodník. Pak tam máme 32, a to je Samuel Weber, 9 letý závodník. Pak máme s osmičkou Vítka Stříbrný, 7-letý závodník. A pak je tam 6-letý závodník, Vojta Mikulanda, tady z Bíliny. Takže kategorie příchozí 6 až 11 let. Kluci nám to krásně provodili, snad to bude všechno v pohodě. Ještě se tady tleská domácímu závodníkovi. Naprosto bez problémů a budeme ho mít cíli. A že tady se fandí. Takže na prvním místě s 15, Marek Uhlí, 11-letý závodník. Na druhém místě 32, Samuel Weber, 9-letý závodník. Pak tam je 8, Vítek Stříbrný, 7 let. A pak domácí rider, Vojta Mikulanda, 6-letý závodník, tady z Bíliny. Krásný potlesk cíli od Bílinských.